Ahoj, tady Lovis. Tady Bačkis. Zdravíme fanoušky českého florbalu. A dneska vás provedeme naším hotelem, kde bydlíme na mistrovství světa juniorek. Takže tohle je náš meeting room. Tady trávíme volný čas a hlavně teda meetingy, videa, přípravu na zápasy, přípravu na tréninky. A je to náš safe space. Máme to tady hezký. Tady máme našeho golmana. Vždycky po každém zápase tady napíšeme výsledek, jak zápas skončil, a každá hráčka, která dala gól, tak si sem nalepí míček přesně, kam gól vstřelila. Součástí meeting roomu je i fyzio. Tak právě se nacházíme v jídelně. Tady máme všechny jídla, moc nám tady chutná a zůstal nejlepší je asi salátový bar a gluten free sušenky. Takže na dveřích máme každá cedulku, aby jsme viděli, kdo na daném pokoji bydlí, a pod tím máme folii, do které si můžeme házet navzájem hezký vzkazy. Tak, tady bydlím já. Bydlím tady se svojí spoluhráčkou Sophie a vlastně se tady učíme na maturitu. Takže tohle je náš hotel, máme ve skvělé destinaci, jakož to máme asi 4 minutky busem do haly a bydlíme i kousek od jezera. Nám se tady moc líbí, je to tady takový útulný a doufám, že se vám líbil hotel tour. Fanděte nám a děkujeme za pozornost.